Miss Adventures of Thronebourne je hra na PlayStation. Zdá se mi to, že to bude nějaký RPGčko, má to 150 mega. Takže nic úplně narvaný filmama to nebude. A nebo to třeba ani nebude RPGčko. Co jenom tak myslím, takže uvidíme. Tak to jsem zvědavý. Zatím to vypadá hezky. A ježišmarja, to bude nějaký Lego. Jsem nevěděl, že v roce 99 byly Lego hry. Tak uvidíme. Takže tady máme ovládání zvuk, vibrace, všechno do základu. Takže ovládání. Chození L1 R1, jo. Takže. To je zajímavý. A nebo si tady můžu zvolit čipky. A to teda nechám radši tak, jak to bylo. Tady nějaký, jak se na to budu koukat, nějaký pohled asi. Takže obrácený nebo normální. Necháme si, co bylo, takže obrácený. A styl střílení manuální nebo automatika. Předvoleno je manuál. Jo. Takže já se vrátím, nevím teda jak, zkusím trouhelník. Zvuky, stereo, mono, dobrý, vibrace, to mě nezajímá, všechno hodit zpátky, je trouhelník, takže tam toho moc nebylo, dáme si novou hru. Takže jak chci střílet, no teď to už jsem tam navolil, manuál. Ale to má něco společného s Megamanem. Toho teda taky moc neznám, jenom vím, že na konzolích bývalo. Použij L2 buton, abych to automaticky zaměřil. A nebo automaticky pro začátečníky. To bude mířit automaticky. To nevím. Necháme si manuál. L2 si tady připravím a bude. Uvidíme, ježišmarja, jak chci zatáčet. Tady mi to ještě vysvětluje. A nevím teda, proč si to mám nastavit v nastavení a pak ještě tady před hrou. Takže otáčení. L1, R1. Se budu muset ale přemačkávat, že jo? Když L1, R1 budu se otáčet. A L2 budu zaměřovat. Asi takhle. Šipka doleva je slajdování. A doprava. A tady otáčení šipka doleva doprava. L1 R1 bude slajdování. A je to dobrý pro začátečníky. Necháme si tohle. Uvidíme, jak to bude. Škovice, jaký. Chci? No, chci. To mám dvě volby, ještě se mě to ptá, jestli jsem tam neudělal chybu. Tak to asi RPGčko nebude, to bude nějaká plošinovka. Jsou z toho moc nadšení teda. Měli zamračený ksicht, ty igráčkové. Se rozčiluje, že má nějakou mapu a zjistil, že je falešná. Měl to být legendární poklad. Ta mapa pokladu teda. Chce sejmout toho prodejce, co mu to prodal asi. I kdyby to měla být poslední věc, co udělal. Kde jsou ty ruiny? Nějaký. Bonbon. Zajímavý jméno. Nic jinýho než písek tady není.
Našel si něco. Našel babu babu. Cože? Velký dveře? To je ono. To bude vchod, který hledám. A jsem věděl, že to dokážeš, bonbone. Kudy mám jít? Na sever? Dobře. Jsem na cestě. Dobře, chlapi, jdeme. Chlapi, moje radost. A já jsem co? Jsem já, tady ten červený. Jsem zlej, jo, nebo co? A nebo... No, vypadá to tak, ne? No, nevím, no. Jsem radšej na těch ikonkách. Počkat, počkat. Tady můžu natáčet obraz, dobře. Tímhle zaměřuju. Ještě nic nedělá, když tady nikdo není. Můžu skákat. Střílet. A mlátit asi. Dobře, střílení si připravím na čtverečku. A jdu. Ježišmarja, udělám dva kroky a něco se děje. Kudy teď? Jedna cesta, já nevím kudy. Tron říkal, použij L1 a R1, aby se podíval okolo. Kam teď? Že by sem? Touhle jedinou cestou? Asi jo. Kde jsou ty prdělové? Pojďte. Oni jdou. Nevím teda proč vlastně. A už se asi něco děje. Co to je? Reaverbot. Jeden z robotů, který to tady chrání. No, to vypadá, že musíme s ním bojovat. Aby jsme se dostali dál. Znamená použít čtvereček, to už jsem se dávno naučil. Pokud máš můj L2, tak to zaměřím, že jo. No jasně. A to vypadá, že nic nedělá. Už ně... Aha, on vylez. Zaměřím. Na druhej. Co? Dobrý. Myslím, že to bude nějaký atomový výbuch. Takže... tohle je takový začátek výbuchový. To je malá džoura. Servboti by se tam mohli vejít. Tady by nějaký systém. Že můžu dávat příkazy R2. Pokud držím R2 a vidím cíl, můžu šipkama vybrat, kam půjdou. A když vystřelím, tak tam hodí nějakou bojku. Chápu. Dobře. Tak to vyzkoušíme. Takže R2. Střelit. Oni tam jdou. Něco nesou. Ale už měli radost, že něco nesli. Dobrý. A když vás tam pošlu znovu. Nic nemají už. No, jsou zase smutný. Tej písek. Já se asi musím. Já musím něčeho najít. Moment. Pausnu se to. Tak jsem zpátky. Můžu pokračovat. A teď jsem ale zjistil, že když to pauznu, tak tady něco mám. Věci, status, servboti, to jsou ty žlutý. Mission info. Podíváme se na itemy. Vyhledávací kanon. Já jsem Gustav, jo. Gustavová startovní zbraň. Má nějaký naváděcí schopnosti a lehce se používá. Tady víc stránek, to tady bude asi hromada věcí. Tamhle mám 800 z, to jsou asi peníze. Status. Jo, já jsem Gustav. Tamhle mám nějaký život.
Vybavený mám ten kanon, tam brnění, nějaká energie, to vůbec nemám. To je sniper, kobun, jo, nebo co to je, těžko přečíst. Parametry, útok, nějaká rychlost, mozek mám dokonce a jsem specializovaný na sniperování. Surfbot je kompetentní bojovník, ale je to proto, že trénoval a ne proto, že má talent. Surfboti, jo, to jsou ty malý prdělové. Oni mají různý schopnosti. Tamhle ten pětka, ten už nemůže být rychlejší například. A místo speciálky nemá otazníky a má tam nic. Asi ještě nezjistil, co umí. Když na něj máčknu, tak nic. Mission info. Najdi vchod do ruin. No, nauč se ovládat Gustafa a najdi bonbon najdi. A option tam to známe, že jo, takže zpátky. Tady je tekutý písek, do toho bych asi neměl jíst. Tady nic není. Tady je nějaká divná věc, co to je. Nějaká kostka zasypaná píska. Takže do tekutých písků nepolezou. Myslím, že tam nevlezou ani oni. Mají se furt mrače? Máme co? Prádu jiný, kdyby to byly, to už je konec mise. To nějak zaměřit. Ne, to tam můžu poslat. Což je pošlu do sloupu. Ne? Oni na něj vylezli. A což je pošlu tady do toho? Ne, to je moc malý. Toho mě nepošlu. A co se děje? Kameny blokujou cestu. Co Tron říkal? Použij trojúhelník, aby si zvednul věci. Dobře. Co kdybych to rozstříhal? To co nepůjde samozřejmě? Já to zvednu. Tak, prohodím to. Uj. To je slepý, že jo? No, výukovej level, tady nebude nic extra. Seber to. Dobře, jak to nezbírej. Pojď mi to na hlavu. Zaměříme, zabijeme. No, nastačila jedna rána. Dobrý. Máme šuter, který si teda... Tady taky, když si vemu. On to nevede. A s tohem sebou. Počkat, když můžu sbírat tyhle, tohle asi nemůžu, to je přirostlý k zemi. Můžu, já jsem to vytáhl. Dobrý. To někomu mrsknu na hlavu. Jde to někam? Takže ne. Tak, jde někdo. Jde to ne. Někoho hodit. Ježiš, to je nějaký velký. Je. Jau. Já když střílím, tak nemůžu utíkat. Počkat. Teďka ne. Protože teďka to jde. Ale možná, že jsem měl zaměříno, ale taky se mi to nezdá. No, jsem tady. On to tam někdo stráží, to bude nějaký boss. To on sice vypadá jako nějaký. Nějak prostomilé, co to je. To musí být ono. Tohle je Gustav. Nebo tady je Gustav, on se jako ohlašuje. Asi. Jsem před bránou. Přijď dovnitř. Řekni Tronovi, ať se nebojí. Konec. Je všechno v pořádku? Jak na tom Gustav je? To seš ty, Trone. Všechno je v pohodě. Gustav se má dobře.
tak by nemohl. Takže zvládneš, neboj se o nic. Budeme brzo doma, hned jak seberu ten poklad. A, co to je? Nějaký náhled. Oni ho sejmuli. Ty? Co? Co se děje? Bejselbon. Nevím teda, kdo je kdo? Bejselbon je tenhle ten zeleňák. Mě nepoznáváš, jsem si jistý, že víš, že tě najdu. Jsi to věděl. Počkej. Dokážu sehnat prachy, který jsem si učil někde. Jakmile to dodělám, budu mít tvý prachy, opravdu. Mu něco dluží. Bojím se, že je moc pozdě. Dej mi všechno. Teď. Co to je za hnusný kuře, naštvaný? Je čas zaplatit. Poslouchej. Pokud jenom chvíli počkáš. Ticho. Nerozumíš tomu snad? Tvůj čas vypršel. Já mám jinou možnost, než tě vyškolit. Jseš můj. Co se děje, Tejsel, Lee? Já mám malý problémy, Trone. Neboj se. Brzo se vrátí. Jsi počistil ruka. Nejseš můj typ. Ale trochu si s tebou pohraju. Tohle bude boss. Ten už roztomile nevypadá. No, a když ho mám zaměřenýho, tak nemůžu utíkat. Pryč, pryč. Počkat, když si tady vám šutr. Co? Mě to rozbil. Co když na ní pošlu ty malý prděly? Co to tady udělal? Jo, to je tu zajít. Kda, jsi tam lítá někde. Se na ně vidí šutr. To někde přistane. Čau. Má podobný výhodnost. Co když pošlu malý prděly? Prdělové, jděte na něj. On je praštil. Co to? To nebylo špatný. Očekával jsem od Bonf rodiny míň. Zdrhne? Jsem chtěl vyprášit koži. Když si ho volval. Mohl chtěl teda obrátit nějaký prachy, nebo co? Použil na mě ultimátní laser. Takže on zdrhnul, aby mě zabil z dálky, no jo, jasný. Co je tohle? Miss Tron, we've lost contact with the Gustav. Ztratili jsme kontakt s Gustavem. He said he'd run into some trouble. To nestíhám. Bojí se o mě prostě. Jdeme na jeho poslední známou pozici a ujistíme se, že je v pořádku. Slyšíte mě? Míříme tam. Podívat se po Gustavovi. Zbytek vás tady počká. Rozumíme. Ano, paní. No, takže tohle je ženská. No, takže já se do těch ruin snad nepodívám. Tady se furt něco děje. A co je tohleto? Jo, to oni letějí se podívat, co se se mnou stalo.
A jsem tady, oni brečej. Jsem tady natažený. Co se stalo? Do Bombónovi. Slečno Tronová. Já jsem byl tak vyděšený. Uklidni se. Všechno bude v pořádku, už je konec. Můžeš mi říct, co se stalo Tejselovi a Bonbonovi? Byli zmlácený. A unesený. Unesený pryč? Ale kým? Proč? Loatovými muži řekli, že nemůžou zaplatit svoje dluhy, takže si to odpracujou. Dluhy? Tejsel nikdy neříkal nic o dluzích. No, půjdeme zpátky do základny asi a něco vymyslíme. Dobře. Zase mají smutný ksichty, teď to chápu. No. Could be taking them. It shouldn't take this long to find something. Co by je mohlo uníst? Miss Tron, we found it. Slečno Tronová, našli jsme je. What took you so long? Co vám trvalo tak dlouho? Rychle. Yep, řekněte mi to. This is Teasel's receipt for the money. Jo, tohle je Teaselův recept na něco. Co to říká? Přečtěte to. I owe you. I, Teasel Bond, do hereby state that I owe Loth Inc. the sum of 1,000,000 zeny to be paid back in full. Takže milion zenů mu dluží. To je nějaký ten úpis našli. Že dluží tomu mamlasovi, který mě unes. Co Teasel dělal s tolika penězma? Počkejte. Datum je... Když jsme stavěli ten Geiselschaft, co to je, nějaká ta základna. Řekl, že má dost peněz a on je asi neměl. Tak si počil na tu výstavbu. No to chce zaplatit, jo, nebo co, přinést to zpátky. No uvidíme. Já mám 800, takže teď budu hrát za tu ženskou, nebo co. Mám 800 korun a potřebuji milion, abych splatil dluhy. To je trošku rozdíl. Takže mise. Co to je? To je úplně jiná hra teďka. Mně přijde ten obraz nějaký celý divně natažený, no. Ale to jsou ty písmena, tamhle dole ty písmena jsou zase v pohodě. Takže tady mám nějakou mapu, kam já můžu. Mise 1, 3, 2, 4. A odměna 50 tisíc, to stejně málo. Mise 1, banka. Doufám, že nepůjdu vykrát banku. Počkat, já chci jít ještě zpátky, tady byly různý věci. Mluvit s někým. Ale to bude hrozně, počkej, nejde tady systém, safe option, to bude to samý, že ono. Aby tady byla rychlost titulků, to ne, no. Takže tady dáme si teda mluvení, ať víme, jak to vypadá. Jo, tady můžu mluvit s někým. 4 stejný lidi. 5, 6. Kdo s tím asi mluvit nebudu, ne. Tady s tím zavzatou koulí. Slečno Tronová. Ale teďka to čeká, až to odmáčknu. Měla by si poslat pár z nás, aby jsme to prozkoumali. Víš o tom, že tam jsou různý věci, které můžeme mít jenom díky tomu, že to prozkoumáme? No to mě jako nějak učí, takže ještě tady to, ten tady chodí, ale já můžu mluvit, no, já jsem myslel, že s tím ksichtem dáme. Tady s tím si promluvím. Číslo 1, ty seš nejstarší. Musíš dát na ostatní pozor. Je to jasný? Jasný. Mám diář. Mám všechno v diáři.
a vysvětlím, jak se všechno dělá. Opravdu, tak mi to ukaž. Páni, to je parádní. To je dobrá práce. Díky, slečno Tronová. Můžeš si to nechat a použít, když chceš. Dobře, díky. Ne, slečno Tronová. Potěšení bylo na mé straně. Hele, já jsem získal nějaký popisky strategie. Jenom tím, že jsem si s ním pokecal, a když si pokecám znovu. Potřebujeme jít ven a získat prachy, aby jsme dostali Tejsla zpátky. Nemůžu se dočkat, až tam půjdu, jako ven, na tom pracovat a ukážu, jak dobrý bojovník jsem. Rozumím, ale potřebuju dokončit prozkoumávání lodě nejdřív. Prozkoum lodě. Já se tady ale nepodívám na ten inventář teďka. Možná něčím jiným. Kolečko. Co to je? Dát. Něco. Ježíš, já to můžu někomu dát. Já nechci nic nikomu dávat. Dát tam. Seznám. Jsou prdělové. Těch tady je. Všichni sem radšej. Hele, tenhle má růžku. Tenhle je kuchař. Sleduje svoji váhu. Nějaký bubeník tohleto. Všichni ho mají rádi. Ježišmarja. 40 jich tady je. Pomenování. Vlastně můžu pomenovat. Já ještě s někým pokecám, třeba mi něco dá tenhle ten. Slyšel jsem, že Mr. Tejsel si půjčil 1 000 000 zemí. Slibuju, že budu pracovat tvrdě a pomůžu, jak budu moct. Tak, aby jsme vydělali peníze zpátky a dali je tomu Loatovi a dostali Tejsla zpátky. Dobře, no. A nic mi nedal, co ty? Slečno Tronová, pokud chceš uložit hru, můžeš to udělat tady. Je to dobrý nápad ukládat každou chvíli. Co myslíš? Aha, teď si to můžu ukládat. Tady ten, co kouká někam, slečno Tronová, co říkáš? Co uděláš s Gesellschaftem? Co to je? Nějaká asi základná, budu tomu říkat, myslím si to teda, když si na to půjčil 1 000 000. Je to už hotový? Tady nemám čas mluvit a tady něco si povíme. Dobře, já ti to vysvětlím. Budeš první, kdo to bude vědět. Gesellschaft. Je plně vybavený vším, co potřebujeme na naše mise. Například může být použit, aby jsme vyvinuli nové součástky pro Gustafa. Že Gustav bude asi robot a Gesellschaft je asi ta základna, ne? Ale úplně nejvíc důležitý je, že může být použitý pro trénování servbotů. Pokud trénuješ, tak budeš víc aktivní v misích. Můžeš vyvinout speciální dovednosti a naučit se všechny různé věci. Ale přesto všech 40 z vás není třeba trénovat. Můžete se trénovat po jednom. Servbotové s bojovnými dovednostmi můžou trénovat a pomáhat v misích. Nebo servbotové s dovednostmi ve vědě můžou trénovat a vylepšovat Gustafa. Některý servbotové mají, řekněme, unikátní skilly.
A jediný způsob, jak se učit, je to mluvit se všema, s každým serbotem a poznat ho. Je taky důležitý prozkoumávat loď. Častým mluvením se serbotama. No, já to jako vysvětluju jim, ale vlastně to vysvětluju hráči. A tak se můžeš naučit v každé místnosti různé věci. Mluvením se serbotama pomůžeš. Ti pomůže, že budeš vědět, pokud nevíš, co dělat dál, tak ti pomůže mluvení se serbotama. Chápeš? Jasně. A nebo ještě jednou mi to řekni. Ne, jasně, chápu. Musím s nima mluvit, abych se pohnul dál a získal další věci. Tak ještě jsem nemluvil s tímhle. Jednička. Jedničko, jak to jde? Nechte lítání s gezošaftem na mě, slečno Tronová. Aha, takže ta základna ještě lítá. Samozřejmě, od té doby, co máme autopilota, nemám moc na práci. Víš, že když zmáčneš kolečko, tak uvidíš vysvětlení příkazů. A pokud zmáčkneš kurzor na jednom, na nějakým příkazu, tak se menu otevře, no, tak to už snad každej. Pokud chceš dát nějakou věc někomu, potřebuješ otevřít command menu. No, to už jsem zjistil. To je všechno. Aha. A já nevím, proč bych někomu dával to, co jsem tady získal, asi to chci přečíst spíš. No, takže to je všechno. Už jsem se všema pokecal. A teďka ještě můžu jít někam jinam. Ježiš, tady je místnost. Laborka. A nevím, kde jsem teďka, ale... Vezu do laborky. Tady budou další a zase se všema můžu kecat. A to je docela zajímavý. Takže tady můžu kecat a to tady budu týden. A tady můžu něco vyvíjet. V laborce jdeme něco vyvíjet. O. Tady si můžu... Co chceš postavit? Tohle je všechno, co umíme postavit. Aha. Bazooka. 150 000 zenů. Já mám 800, takže to je nějaký rotačák, to je nějaký brnění. Části tanku. Nějaký flašky. Já nemám ani na flašku, takže nechci nic. Se přesunu dál. Možná, kdybych si tady se všema promluvil, tak mi třeba někdo dá litr. Ale já půjdu do tady... do nějakého skladu. Price. Prodat. Jestli tohle to, což nevím, co je. Vyber věc, kterou chceš appraisenout. Vyhledávací kanon. Což to zvolím. Tohle je Gustafova zbraň. Je lehký použít. Prostě zaměř a střílej. Já bych to neprodával, bejt tebou. Vyber věc. Počkáte, já to nechci taky prodávat. To mi asi jenom řekne o tom, co to je. Jo. A tady ty strategické věci. Pokud dáš tohleto nějakému servbotovi, tak to může použít, aby ti pomohl s radama během misí. No, teď jsem, teď on to dal mě. A to asi při hře, když mu to dám. A ne tady v základně. Vítou bych to neprodával vlastně. Dobře. Tady když dám teda prodat. Ver věc, kterou chceš prodat. Nejde ani. Takže jdeme dál. Takže laborka, tam jsme byli. Do kafetérie nějaká. Nějaká kavárna. Takže tady můžu jenom mluvit. Tak to jdeme dál. MTG room. Nějaká MTG místnost. Když se hraje Magic the Gathering asi. Když se dá jenom mluvit. Takže se přesuneme do tělocvičny. Tady můžu trénovat. Když si kurz, nebo kurz jedno.
první kurz, vyberu servbota, tak já třeba, jo, tady mi to píše vpravo, kde on je. Tady to je sniper, nějaký schopnosti. Tak tu, co když tohle, počkej, proč je tenhle ten osmička, že jako je tmavej, tak já ho vyberu. Snaží se jednat víc dospělé, než je. Dobře, tak ho budeme trénovat. Asi nepůjde, že? Momentálně někde něco zkoumá, tak nemůže. Tak zkusím trénovat tady toho, sedmičku. Chce jenom mít šanci. A oni se všichni mračí, já jim... Počkat. Hele, tenhle se nemračí. Tak počkat. Počkat. To, že tenhle se nemračí. Co je tady u něj jinýho? A tenhle. No teda nevím. No dobře, no tak já zkusím tady toho vytrénovat. Ten je vážnej. Tohle vážnýho vytrénu. Ano. Já budu muset něco dělat. Ježišmarja, myslel, že bude trénovat automaticky. Tohle je tréninková místnost 1. Cílu 30, skóre 0, čas minuta. Chceš slyšet pravidla pro tuhle trénovací hru? Ano. V této hře musíš házet bomby na cíle vzadu v místnosti. Aby si vyhrál, musíš sejmout určitý počet cílů během časového limitu. Každý level obsahuje 3 kola a pokud dokončíš level, útoční hodnocení servbota. Jo takhle, že útok se toho servbota zvýší o 1 bod. Aha, dobře. A teď jak si to používám, že doleva doprava se hejbu, trojúhelník sbírám házím, čtvereček sbírám házím, kolečko žeru. Protože a křížek skáču. Zajímavý. Chceš pravidla? Nechci. Dobře, jdeme na to. Start. Kolo 1. Skáču. Seberu, hodím. Okay. Předpokládám, že mi to nesmí hodit na hlavu. Vzít to až zezadu. Jsem takhle. Jo. Musel jsem to vyzkoušet. Ale dáme bazooka. Já mám bazooku, aha, jsem si toho nevšiml. Jo, prčit, jsem vyplejtal zbytečně. Au. Ale počkej, to mám tady chovat cokoliv. To je jedno. Bazooka. Bazuku tady nutně. To tady všechno takhle prostřílim. Na poslední sekunda. Kolik jsem toho? 28. Ne, dva mi chyběly. No jo, tak ještě jsem to neuměl. No. Chceš to zkusit znova? Ano. Teď vám dám. Tak, dejte mi bazuku už já. Protože jsem se natáhl, sakra. Tady chodím nikde nic a natáhnu se. Vidíme. Nový bazooka, si okamžitě beru. On mi to zničil. Hele, bazooka. Tak. Tak říkám, teďka to tady vyčistím. Už to skoro nic nezbylo. A můžu trefovat i dva na jednu, když to trefím takhle mezi ně. Ne. Kolik 18 mám, to je málo. To je mezi. Jak to, že to netrklo vůbec nic, já jsem tam nedohodil ani. A nedohodím do poslední řady. To teďka tak asi všechno. Už nemám. Stop. 29, jo. Ježíši Maria. Znova.
Dokud to nedám. Level 2.1. To je asi můj level, zase jsem se natáhl. Asi zákon, že na začátku musím zakopnout. Se snažit trefovat takhle mezině, bych to trefal po dvou. To se mi nepovede asi, když se o to budu snažit, zase jsem se natáhl. Bazooka. Sejmu. Au. Přišel jsem do bazooku, to nebylo chytrý, tak teďka to zase asi neudělám. Ale trefil jsem dva najednou. No, tu poslední řadu prostě nemůžu trefit. Tam nedohodím asi. 15. Ještě 15. Počkat. Že můžu něco žrát? Sežer to! To sežral. Dostal jsem čas asi. Musím nejdřív sebrat a potom sežrat. Bazooka. A mám to, 31 dokonce. Ha. Zkus další level. 2-2. Level 2-2. No sakra. Hledal jsem to jen tak, a ještě díky tomu, že tam bylo jídlo. No, že díky tomu, kde mám dělat. Zase, to všechno ničí. A nemám čím házet. Bazooka. Tak. Já jsem závislý na tom, že on mi tady hází střelivo a když mi ho nehodí, tak mám smůlu. Můžu to házet líp takhle na dva. Tak. Má dostat možností. To by byl dvě na jednoho. Hele, jídlo. Sežeru. On se mi zastaví čas jenom. Protože tamhle je bazooka vzadu a tam přece nedohodím. No, tak to mám asi vzít. 26, no 2 sekundy. Já neumím házet dozadu. Oni mi tam dali bazooku. Chceš to zkusit znova? No tenhle druhý level jo. Začíná to od druhého, takže start. Seberu, hodím možná, ale tam mi neukazovali žádný ovládání, jako že bych to hodil dál, nebo něco takového. Když ta bazooka je v poslední řadě, tak mám zkrátka smůlu. Možná na to musím být právě vytrénovaný, abych mohl házet ještě dál. Bazooku, ale... Dobrý, po dvou, sežrá. Hehehe. No a teďka to nedohodím zase. Co musím jít trefit, nebo? Já nevím, opravdu. No nežišo, ale on mi to zničí, bazooka tam je, to jsem to mohl mít. Teď mi to hodí dvě najednou, no takže tady půl hodiny budu čekat a nebudu nic dělat. On mi to úplně zničil. Ještě jednou. Dokud to neudělám, chci tamhle vidět, že se nějak level upnu nebo něco. Tady hodí dvě koule najednou. Zase. Takže to tady nemám co dělat. To je blbý, když to závisí jenom na něm. Kam je hodí, kdy je tam hodí. Jestli je tam hodí. Počkat tady na bazooku. No, 23. To je bazooka. Dal jsem to. Ještě mám čas. Tak. Tak co se stane teď? My tam mluvili o třech kolech, ne?
Jo, on byl cíl 35. Ježíš Maria. No tak to ne. Tak já jdu pryč. Bych tady byl celou dobu. Takže to takhle vypadá trénování, dobře. High score. Kursí 1. 15-20. Jak to? On se to jako nezapsalo, že jsem to nedojel do konce, jo? Ty tři kola. Nebo co se stalo? 15 bodů. Tady? A jak to, že já jsem začínal od levelu 2? Jsem byl asi, proto jsem to měl asi těžší, já jsem si vzal nějakýho level 2. Nejspíš. No jo. Dobře. No, tak tohle bychom měli, takže můžeme jít ještě někam? Ne. Už je všechno. Takže já se můžu vrátit do základny. A co když teda? Ještě tady, když si vemu. Jo, to mi říká, jak mě to učilo, že když zmáčknu kolečko, tak mi to vysvětlí, co se tady, co to menu znamená. Scout. Pošlu na výzvědy nějakýho prdiolu. Tak já někoho pošlu na výzvědy. Vyber servbota, který půjde na výzvědy. Když poslat jednoho. Jak si ho mám vybrat? Tady. Vybereme. Tohle jsem trénoval, jenže jsem ho nedotrénoval. Co to mám? Počkat. Už nevím, kdo to byl. Sedmička to byla, že jo? Jo. Tak ho vemu. A pošlu ho. A mám vybrat, kam ho pošlu. Tam pošlu sedmičku. Farma. Zlatý město. Pošleme ho do zlatého města. Počkat. Tam třeba vydělá prachy. Uvidíme. Chceš ho poslat? Do zlatého města chci. Tak. Tady jsou tři servboti momentálně na výzvědech. Počkáme, až se vrátí. Jo, tamhle vlevo nahoře to vidím. Tak oni tam budou něco vymýšlet, možná něco přinesou. No a já tady už můžu dělat jenom misi. Ale ještě, než budu dělat misi, tak chci tady pokecat. Pokecat kolečko a někomu dám ty věci, co tuhletu... Nemyslím si, že dávat mu to bude dobrý. Tak mu to nedám. Dobře. Takže jdeme na misi konečně. No a mise, máme tady tu první s tou bankou, takže dáme si první misi. Cíl mise je vykrást banku ve městě. Aha, zajímavý. Dobře. Začneme teda setkáním tady před místí. Detaily, roboti, servboti. Takže detaily. Tentokrát půjdeme do banky ve zlatém městě. Gold City. Nebudeme se otravovat s žádnýma trikama. Přistaneme přímo před bankou a i krademí. Dobře, slečno Tronová. Prozkoumáme tu oblast pro tebe. Řeknu ti, co máš dělat s nějakýma bojkovýma bombama. Tvoje práce je vloupat se do banky a vzít všechny prachy vevnitř. Ano, paní Tronová. Nebo vaše práce, ona to říká těm robotkům. Slečno Tronová. Je to vůbec slečna, miss. Slečna je missis, ne? Asi. Paní Tronová. Co robot... Co má robot použít? Jakýho robota máme použít pro tuhle misi? Pro tuhle misi... Použijeme Gustafa. No, kdo by to byl řekl?
použiju zbraně na Gustavovi, abych zastavila všechny, který mi přijdou do cesty. Dobře, jdem na to. Takže, zkráceně vykrát banku. Podíváme se na robota. Na tuhle misi použijeme Gustava, stejně jinýho nemáme. Je připraven. A něco servbote. Na tuhle misi použijeme několik servbotů a snajpera. Servbot, snajper je vybraný jako jednička. Dobře, nebo vyměnit, nebo číst pravidla. Pravidla, jo. Ještě pravidla. Snajper, servbot, pomůže střílet Gustavovi levou rukou. Hodnocení weapon zbraně. Jsou, jo, schopnosti, ne, no to je prostě úroveň zbraní. Je založena na snajperovským servbotovi. Takže kdybych tam měl někoho jiného, tak mi to bude blbě střílet. Nebo vůbec. Já bych si vzít servbota s nejvyšším hodnocením sniper. Aby byl tu sniper. Dobře. Servbot bez tohohle... Servbot bez tohohle... Bez téhle schopnosti není dobrý ve střílení. O, je jasné. A takhle sniper... Servbotův sniper, jako hodnocení sniper, ovlivňuje vyhledávání kanóny. Útok znamená, jak silný je útok zbraněma. Rychlost znamená, jak rychle zbraň střílí. A mozek, jak rychle vyhledává. Asi tím zaměřovačem. Jak zaměřuje. A tuhle misi potřebuješ několik servbotů a snajpera. To už víme. To už víme. Dobře. Tak všechno v pohodě. Tady jsou i další servboti, který by šli s tebou na tuhle misi. 2, 3, 4, 5, 6, 10 jsou vybraní. Dobře, tohle stačí. Ano. Udělám z ní teda paní, takže paní Tronová. Takže já mám misi. Tak. Přineseme tam Gustava. Jdem na to. Banka. Nevím, proč má teda na ceduli nějaký zvířata a ne napsáno banka. Co to je? To není banka, ne? Počkejte. Tohle není banka, no i to říkám. Pardon. Banka je ve vedlejším městě. Proč to s váma vždycky jaká dopadne? Vždycky, když vám po vás něco chci. Promiň. Nic se nestalo. Zavolej draka, ať nás vyzvedne. Pojď sem, draku. Potřebujeme vyzvednout. Paní Tronová. Bude tady za 2 až 3 minuty. Cože? No. Možná tenhle výlet nebude úplně zbytečný. Našel jsem nějaký... Nějaký věci, které by se nám hodily. Nevypadneme odsaď, dokud neseženeme 500 tisíc, no 50 tisíc věcí, peněz. Jak se překládá valuables? To je nějaká věc, která má cenu. Cenosti, jo. Jo, oni řekli, že jsou tam nějaký cenosti, že jsou zahlídli. Takže, nový plán. Použij bomby, aby si zacílil budovu a servboti ukradli, co je vevnitř. Beacon bomb, to je ta bojka. A mám nazbírat 50 000 zemí.
Za 3 minuty? To nezvládnu. No, takže já je tam pošlu, ne? Rovnitř, pošlu je. Počkat, čím se to dělalo? Takhle. Podejte a přineste něco. Přinesete. Něco nesou. Prachy. Aha! Tak, ještě byste mohli jít třeba sem. Sice není odevřít, no? Už je. Co je? Co je? Oni si tam jdou pustit televizi. Megamena si tam pustí. Takhle se krade. Co to je? Do ledničky leze, ježišmarja. Rybu vzal. Z lednice vzal. Já to viděl. No, ryby nesou. Dobrý. Tady to ještě. Naměříme. Všechno je tam. Jsou prachy. Co tady ještě? Tamhle. Nějaký barák. Tady. Tohle vykraťte. Člověk se tam lek. Z toho auto tady furt jezdí, asi to sejmu. No ale počkat, mi došly baráky. Jsem někam dál. Pošlu. Zase došly baráky. Počkat, ale teďka došly už úplně. Mám 48 tisíc. Chci to vytvořit? Nebo chci? Víš. Já jsem sejmul někoho. A už jde po mně polo. Policie. Jste obklíčeni. Zahojte zbraně a pojďte s náma v klidu. Pani Tronová, to je policie. Drak ještě tady není. Musíte si s tím poradit sami. Tam pošlu, třeba ukradnou houkačku. Oni mu ukradli kola. Ježíš vy blbci. Vy jste krali policajtům kola. Ježíš Maria. Hele, tady jsou nějaké věci. Seberte to. Třeba pár prachů ještě. Tohle je rozstřílím. Až mi mizí další. Už nám to mizí. Tupci, sbírejte. Ježíš Maria, oni to nechali zmizet všechno. To je zničí. Vyrýte to. Já si to nezvedl, tak znova. To zničím. Teďka to pobírejte. Pobírejte to. No, ještě trochu potřebuju, sakra. Dobrá. No, už mám 50 tisíc, dobrý. Dobře, máme, pro co jsme přišli. Všichni se připravte na odlet. Volda tady nechce vstávat, nebo co? Zdrhnul. Ne, zdrhnul, asi jede do akce. Zase. Vítám. V robotu. Vylezte ven. S rukama nad hlavou. Ti dalo práci, jsem si dostal takovou dobu. Máme malý problémy. Jo, si z něj dělal srandu, že jsem mu nechtěl stávat, že přijel takhle pozdě. Jak se opovažuješ? Vypadá to, že to po dobrým nepůjde. Tak dobře. Nedáváte mi na výběr. Ne, křiknul.
ten boss. Všechno zničím. Když tam pošlu ty prdely, tak jen nejde. Jděte tam na něj. Ne, už je po něm. Přes toho robota skoro nic nevidím. Tak už mě konečně odveste. Místo banky přepadnou nějaký veterinární středisko. Už máš dost? Věděli jsme, že vyhrajeme, paní Tronová. Máte všechno? Dobře, tak jdeme domů. Ano. Počkejte. Ještě jsem s váma neskončil. Možná je to tak jo. Jo, jo. Příště to zkus to příště. Měj se. Nervy. Počkejte příště. No tak konečně jsem doma. Tak jo. Začneme schůzi po akci. Dejte mi report. No, místo, aby jsme získali zeny z banky, tak jsme vykradli město. Tohle jsme dokázali získat. Takže máme tady nějaký párky, ryby, tohle nevím, kola, 4 kola policejní. Policejní houkačka, hele, oni ji opravdu ukradli. A tyhle surfboti, který měli mozek, hodnocení mozku, těm jsem zvýšil mozek, jasně, hodnocení mozku jsem zvýšil. Takže dvojka. Surfbot dvojka leveloval mozek na trojku. Asi. Čtyřka leveloval mozek na dvojku. Pětka taky na dvojku. Šestka na dvojku. Desítka na dvojku. Surfboti, který se vrátili z výzvědu. Osmička přines sebou rybu. Devítka přines jabko. A sedmička, to jsem tam poslal já. Přines nějaký komik. Komiks, jo. Nebo co? Komiks. A to je celý můj report. Takže už máme 51 tisíc. Já se zkusím podívat do laborky. Něco vyvinout, nebo koupit teda. Vyvinout. Asi nemám kupovat tady to. To je rotača. Bych za to utratil úplně všechno, to není dobrý nápad asi. A nebo brnění. Na to zkusím. Postavíme to. A proč jsou tady tyhle další věci, kola a policejní houkačky? Vyber věc, kterou chceš přidat do stavícího procesu. Proč bych do rotače jako přidával pneumatiky? To já to tam dám. Jo, ono to zlevňuje. Aha, a hodně teda. Když tam dám 4 pneumatiky, tak minus 20 tisíc, to je dobrý. Ještě jsem je ukradl z toho auta. Ještě policejní houkačky tam dám, minus 5 litrů. Paráda, že mě to vyjde jenom na 25 tisíc. Hehe. Tak a postavíme to. Gatling Parts je hotovo. A 32 robot získal speciální dovednost. Výroba rotačáků. Zajímavá dovednost. No tak já bych chtěl ale to. Počkej, do základny. To musím v té misi vybavit tento robota nějak nebo něco takového. Zkusíme, dáme misi. Vybrat misi. Mise banka, level 2. Kdyby tentokrát už se trefili.
A počkej, to není jiný, tohle akce. A tahle ta mise je RPG. Tohle puzzle. A tady to je nějaký free. Aha, tak počka. RPGčko. Dáme si misi 2. To je puzzle. 50 tisíc asi se tam zase vydělá. Tak si to vybereme puzzle teda. Cílová mise je ukrást všechny nákladové kontajnery z přístavu. Nákladní kontajnery. Dobře. Takže briefing, detaily. Počkej, podíváme se nejdřív na toho robota. Na tuhle misi použijeme Gustafa. Že on je ve formě nějakého tanku. Tank se ovládá stejně jako Gustav. Kromě toho, že nemá zbraně, když jsem si teďka koupil rotaši. No, vyrobil. Vzlítnout nebo přistát s kontajnerem, když ho zvednu asi. Jo. Abych zvednul nebo položil kontajner, musím trojúhelník až tvrdeček mačkat. Skákání je křížky. Paní Tronová nám vysvětlí ostatní pravidla v téhle misi, jakmile se dostaneme do přístavu. Slečna Tronová se mi líbilo víc než paní. Tak. No ale já si tam vůbec nevybírám ty zbraně, nebo že jsem si to koupil, takže už to automaticky mám, to je nějaká blbost, anebo že bych přiřadil nějakýho, kdo s tím umí střílet, takže automaticky to pak bude fungovat, už teda nevím, teda, jak se tohle to dělá. Serboti mě teďka nezajímají, nebo zajímají. Pár serbotů se sebou vemu, momentálně jednička je tam ten sniper. A když si dám změnit. Skill sniper. A já chci nějakýho... Který... Tady, Gatling. Takže to je vývojář. Pracuje ve vývojářském oddělení zbraní. Má násilnickou povahu. No ale toho nechci. Jo, ten to vyvíjí, ten to vyrábí, ten s tím nestřílí. Potřebuji Gatlingáře, který střílí. No to nemám. Sakra. No, rotačák a nikdo s tím neumí zacházet. No, to je dobrý teda. Bych musel asi nějak vytrénovat. Ne, cancel, pryč, tak. No, takže podíváme se na to, na tu misi jdeme. Já jsem si nedal detaily o misi, jo? No, ale to víme. Nebo jsem si to dával tam to. Dobře, tak. Jdeme na to. Musíme naložit tyhle kontejnery použitím Gustafa tanku. Přemýšlím, co je uvnitř. Nějaký stejky jsou to. Uvidíme. Jsou tady 4 kontejnery. Paní Tronová, podívejte, krab. Kontejner je plný krabovýho masa. Cože? V tomhle období? Dobře, přidáme to na seznam taky. Rozumím. Gustav tank nemůže zvednout velký kontejner. Maximálně může zvednout 8x. Musím to mít na paměti, když budeme hýbat s těma kontejnerama. A taky je nemůže dojít moc daleko, jenom 10 kroků. Sakra, to komplikuje. Ale tyhle ty dřevěný bedny můžu odsunout kamkoliv. Tyhle plechový jsou moc těžký, aby se odnesly, ale můžu je na místě přesunout někam. Zřejmě. Asi je můžu hodit do moře. Asi nějak na to přijde. Chápete to? Úplně ne. Poslouchali jste mě vůbec? Pokud
se dostanete do slepý uličky, můžete otevřít menu a začít znovu asi. A vybrat restart. Tak to zkuste. Dobrý. Pokud vám řeknu pravidla znova, zapomenete, načněte start a v menu si je spustíte znova. Jdeme na to. Jasně. Tady to nebude na čas, to bude na logiku tohle. Ježiš, to je nějaká velká mapa. Takže já můžu 10 kroků udělat, unesu tohle, tam to neunesu, tam to přesunu, můžu to hodit někam do vody. Ježišmarja. Počkej, tam to mám naložit. Tam to mám naložit? Prostě tady na loď. Tak to hodím na loď. Takže máme tady tohle to chci. Takhle a naložit. To a tady. Tak, sem. Je to tam. A tady. Sem to mám hodit. Koukám tu mapu. Tak, naloženo. Ještě 3 zbývají. Tohle bylo jednoduché. Jdu tam s tímhle. Jdu. Tak, ještě 2. A teď už to bude problém. Teď už tam nedojedu. Tohle je nepřesunutelné. Dobře. Dřevěný bedny můžu odnášet jak chci. Přijám třeba sem. Jsem to udělal na hlavu, ne? Tomu robotovi. Tohle bych tam ještě mohl donít, ne? Takhle. Tak. Dobrý. A zbývá poslední bedna. Teda tam. Počkat, já jsem tam měl dát ještě ty kraby. Kde byly kraby? Teční. Tak já se tam dostanu. Leto si odsunu pryč. Tady je železná bedna, tady jenom nemůžu se hýbat, můžu ji jenom takhle přesunout. No, tady jsou kraby. Něco můžu hodit do vody, tam bylo taky řečeno. Čemu kraby? Hodím je do vody, nevidím. A teďka, když to chci vzít, tak mám znova 10, jo? To mám vlastně nekonečno, ne? No jak já tady to... Aha. Už nemůžu vzít víc kontejnerů. Už jsem jich zvednul. Čekat, no tamhle mám 3. 4 můžu zvednout. Takže už to nemůžu zvednout. Lift number 0. Jo, tamhle vlevo dole to mám. No, vpravo nahoře mám, kolik jsem jich tam dál. No, dobrý, no ale... No takže já musím to resetnout, no to chápu. Tak já se dostanu tady přes to. Moment. Zpátky o jeden pohyb. Jo, takže teď můžu ještě zvednout 1. Toto. To je v ničem. Tady si vezmeme nějakou radu. Ptáš se mě na pomoc? No, to mě si moc neporadil. Nevím. Tak to mi poradil dobře. Dobrý. Máme se ještě na ty pravidla, co bylo z toho, že to můžu hodit do vody, něco tam bylo. Pravidla. Všechno naloží. Počet. Je vlevo dole. Zelený a červený kontejnery jsou stejný. Ale musím ty zelený hlavně. Dřevěný,
můžu nosit jak chci. Ocelový nemůžou být nošený, můžu jenom zvednout a někam dát, ale nemůžu s nima chodit. Jsou základní pravidla. Ale můžu ještě něco udělat. Můžu ocelový a dřevěný dát do vody. Jo, tyhle. A chodit po ní. Tak, to je ono. A to mi umožní udělat zkratku. Taky můžu skákat. Když tady skočím do vody, ne, nejde. No, takže teď už jsem to udělal blbě stejně. Protože tohle to jsem měl hodit do vody teda. Vlastně. Takže jsem tady, já nemůžu už zpátky, takže restartovat. Jdem na to znova. Takže tohle to je jasné. Doneseme, tady to mám ještě nakreslení na podlaze, že jo, že tady mám zastavit. Tohle. Tam sem. A můžu chodit tudy. Jasný. To je dřevo, to můžu zvedat kolikrát chci. Ale stejně mi to odečte. Ten počet zvednutí. Tak nevím teda, co to můžu znamenat. Hodíme. Tam teď už mi zbývá ten jeden. A můžu zvednout 3. To mi tam vyjde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vyjde. Uvidíme teda. Vyšlo. Všechno. No počkej, já jsem chtěl ještě ty kraby. To je poslední kontejner. Počkat. Když ještě uděláme tohle. Umíme to udělat líp. Zkuste to znovu. Znova? A já nechtěl znova. Já jsem chtěl jenom poslední ten... Ještě jít dál a vzít tam ještě ty kraby. Ježiš. Další maso. Já tam šoupnu tady to železo. Dáme mu kraby. Tady jsem, tak udělám 1, 2. Budu tady, tak udělám 1, 2. No, teď je to úplně stejný. Za to bude bonus. Dáme mu tady ty, co potřebuju vzít. Nahožím. No a teďka poslední je to. Nahodíme. Bereme. Je to. A jak i s krabama. To byl poslední kontejner. A další kolo. Nebude tak jednoduchý, tady bude víc. Jdeme do dalšího přístavu. Dobře. Kolo 2. Jo, tak tady už se asi bude muset myslet. Tady na tom asi nic k vymyšlení. Tak. Tohle se můžu hodit jedině sem, že jo? Jasný.
tohle to jinam nejde než sem. Tak, teďka už bývá poslední. Kde jsou krabové? A chci ještě kraby. Tady jsou kraby. To tam donesu takovou dálku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 akorát. Takže tam šupneme kraby. Tak. No a ještě tady máme toto. Akorát můžu zvednout dvě bedny, takže to samozřejmě zase jinak nejde, takže bych si to ještě zablokoval. Tak. To by bylo. Poslední kontejner. Další kolo. Do dalšího přístavu. To je ten samý přístav. No. Kolo 3. Předpokládám, že je poslední. No, přejel toho prdělu malýho. Se tady motá. Takže máme maso. No. A teď můžu stejně jedině tudy, že jo? Co si to tady vemu? Položím to sem. No tak jdeme na to. Tam jsou kraby. Já je určitě tentokrát nevemu a kvůli tomu, že jsem je nevzal v každém kole, tak je bonus. No. Pět ještě můžu zvednout. Tohle mi asi k ničemu. Tohle to odblokuju. Tak, počkej, bych to vzal tady prostředkem. To asi jedno, já to zkusím, nebudu to promýšlet. To bych na to potom mohl přijít. Nebudu to radši rovnou takhle, jak mě napadne. No. Ještě můžu zvednout tři bedny. Takže to udělat takhle. Já to odnesu pryč. Jsem to mohl dát sem. Proč jsem to dal takhle blbě? Já jsem to chtěl jenom zahodit. Když to dal sem, tak to dám i s těma krabama do prčic. Počkat, já jsem to vrátil. A neskákej. Jsem úplně zapomněl, že si dá skákat. Ale to zatím nepotřebuji. Jak to dal takhle totiž? Si tady dojdu pro kraby. Aspoň mysli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Akorát to jde. Takže zkusíme to takhle. No, paráda. Můžu zvednout jenom poslední bednu a tady mělo být tohleto, mělo být v pohodě. Tak. Co je? Jo, už asi je konec. Máme všechny. Dobře, jdem domů. Titanic malej. Tak. Jak jsme na tom? Report podáme. Takže prodali jsme stejky za 54 000 zenů. 12 kontejnerů se stejkama a 3 s krabama.
Krabby? Aha, krabby extra, za extra 30 tisíc. To je dobrý. Žádný věci jsme v téhle misi nesebrali. Takže levely. Číslo jedna je, má mozek na dvojce. Výroba v místnosti hotová. Tady je seznam věcí, které se staly během toho, co jsme byli na misi. Jo, takže nějaká výroba byla hotová. Konec reportu. Výroba, nevyrobili ten rotačák, já jsem myslel, že už byl hotový, když jsem to kliknul. Jak já to tady zjistím? Počkej, když se tady... Já s těma vůbec nemluvím. Já jsem se chtěl... Počkej, dám takhle mluvení a tady jsem dal... Když bych tady dal... Mluvit nechci, já jsem chtěl, jak se mi tady něco dává, kolečkem, ne. Dám mluvit, kolečko, dát. Ale to je ten komiks, co jsem našel na tom, jak jsem prozkoumával, jak jsem poslal sedmičku. Co když někomu dám komiks? A myslím si, že to nebude dobrý nápad. Data nechci, list nechci, pomenování nechci. Mám 110 tisíc. Ale chci se podívat do laborky ještě. Hele, tady je něco novýho. Tron. Tronové. Taká nová místnost. Tady je na piano. Dobře. Takže tady s ním já můžu pokecat zase. No. Pokecat teďka nechci. A já se chci podívat do tady storage, do skladu, jestli tam něco nemám. Nějakou věc vyrobenou třeba. Prodat můžu něco, podívám se na prodej. Párky, kanon. Co když prodám tady jeden, nějaká mrkev to nebude, co to bude? Tak rybu prodám jen. Jo, takže to prostě jenom prodám, no, za 200 jednu rybu. Dobře, nic. Počkat, ještě se podívám tady a price, a když si teda na ten, já tady nemám ten Gatling. Tak nic, no. Takže já přejdu, počkat, ještě se podívám do laborky. Jestli tam nebude nějaký další info. Vývoj. Já už tady není ten Gatling. On už ho prostě vymyslel. Možná vyrobil. Ale podle mě ho asi jen vymyslel. To je výroba. S ním tady budu mluvit, tak možná tady mi něco řekne, ale já teďka nechci tady se všema mluvit. Takže já se přesunu do základny. A dáme si misi. Mohl bych někoho poslat ještě na výzvědy. Beru servbota, pošlu tam zase sedmičku. A pošlu ho. Třeba sem. Do oblasti D4. Jo. Další už nebudu posílat, to stačí. Jak se dostanu pryč? Kolero. Já nechci posílat další. Já musím poslat 3 nebo co? Jinak se odsaď nedostanu. No proto. Tak a můžeme jít na misi. Jakou misi chci, takže já tady mám ta akce level 2, to byla sranda, RPGčko jsme neskoušeli, puzzle level 2 to jsme zkoušeli. Ruins, počkat, tady nějaký volný, ale tady ta druhá mise v bance 150 tisíc, co bych udělal. To za chvíli na ten dluh mít budu. Dáme si tady to RPGčko, to se ještě neznám. Cíl v této misi je najít legendární Aurora kameny v ruinách. Mm-hmm. Tak, briefing, tak to budiště.
Podíváme se na robota. Je nějaký prase. Použijeme mini robota Finko. Finko. Ovládá se stejně jako Gustav. Kromě toho, že nemá žádný zbraní. Servoti budou ti, kteří budou skutečně pracovat. Potřebuješ se o ně starat. Použijeme zase ty beacon bomby, abych jim ukázal, kde mají mluvit s lidma nebo prozkoumávat místnosti a sbírat věci. Paní Tronová nám vysvětlí další pravidla. Sní. Takže jdeme na detaily. Potřebujeme. Takže jdeme kopat do Shalakun Ruin, hledat Aurora Shutry. Kopat ruiny? Myslíte podzemí, paní Tronová? Přesně tak. Je to velký jako město, všechno podzemí. Podle informací našich výzvědců, kteří se vrátili, je tam spousta pastí a musíme být extra opatrní. Jo, budeme opatrní a zůstaneme blízko tebe. Ne, to nebudete. Já zůstávám tady. Využijeme ostatní kopáče nebo dolaře, horníky asi. A získáme poklady před nima. Lidi ti budou, vám budou víc věřit, když tam nebudu já. Asi když uvidějí takovýhle roztomilý malý prděly. Jo, tak dobře. Myslíš, že je to bezpečný? Bojím se jeskyní. Já se bojím tmy. Ale i když se o vás bojím, že tam půjdete sami, budu vás pořád sledovat. A ovládat mini robota Finkla. Řeknu vám, jak to máte dělat. Všechno, co máte dělat, je sledovat ty beacon bomby. Prostě ty signály z toho robota. Jasný? A neodmlouvat. Ano, paní Tronová. Je to opravdu důležitá mise. Poslouchat, co lidi říkají. Pokud to uděláte, bude jednodušší vyřešit pasti a puzzly. Jste připraveni? Jasně. Jdeme na to. Tam budou nějaký lidi, oni se budou asi bavit a já musím poslouchat. Že ty lidi třeba řeknou, tamhle za rohem jsem položil bombu. Dobře, jdeme na to. Jdem pro ten poklad. Paní Tronová, jak se tam dostaneme? No, za prvý musíte mluvit s horníkama a získat informace. Informace, dobře. Potom mě sledujte. Použiju Finkla, abych vám ukázala kudy. Finkl se ovládá stejně jako Gustav. Pokud zmáčím čtvereček, jen toho, co držím R2, tak můžu vystřelit tu paprsek, kam oni jdou. A nebo můžu někam nabourat s ním. Tak vystřelíte tu bombu. Já to tam prozkoumám. No, právně. A pokud je tam člověk, tak s ním budeš mluvit. Já jsem myslel, že nemáme mluvit s cizími lidmi. Neboj se. Je to v pořádku. Finkl dělá srandovní zvuk, když máchnete trojúhelník. A něco s lidma to udělá. Se to uklidní. Dobře. Udělám, co se dá. Tak fajn. Rozumíš všemu? Jasně. Tak jdeme. Rozumím.
Aha, na vlastní oči, budu to počkat. To si neřekli. Dobrý, když vás pošlu takhle třeba sem, tak tam jdou. Poslal jsem tam beacon bombu. Zjistili, že nevěděj, co tam, tak koukali. Počkat, srandovní zvuk, když máš mu trouhelník. A ještě tam bylo něco, že čtverečkem můžu nabourat do něčeho, jo. Že já můžu tady takhle, což nabourám do zdi. A tady mají být nějaký lidi, jo. Ukažte, tak, no jo, člověk. Ahoj, horníku. Je pěkný počasí, který je... že jo, cože? Vy jste taky horníci? Ano. Hledáme poklady. Poklady? Myslíte Aurora kameny? Tady nic nenajdete. Musíte jít hluboko dovnitř. Vy víte, kde jsou? Ne. Ale měly by tam být tři někde. Chcete jít se mnou? Půjdeme hledat spolu. No, počkat. Paní Tronová? Nevypadá, že se mu dá důvěřovat. Ale... můžeme to zkusit. Jasně, půjdeme s tebou. Jmenuji se Dance. Rád vás poznal. My jsme serv v boti. Taky tě rádi poznáváme. Jdeme spolu. Jdeš s náma? Proč s náma nejdeš? Kupče, no tak nechoď, no. My si tu najdem sami. Tady je díra. Tam se podívejte. Vypadá to, jako tady je nějaká jeskyně. Máte pravdu. Potřebujeme něco, co může vykopat díru a podíváme se dál. Jeskyně, jo. Asi jsme na něco přišli. Můj ultradynamit, pokud ho použijeme. Cože? Dynamit? To je šílený. To nás odbouchne celou jeskyni a zasype nás to. Počkejte. Zastavte, nedělejte to. Proč? Můj ultradynamit je úžasná věc. Radši vypadneme. Vyrobíme nějakou důlní věc a vykopeme to s tím. Vrátíme se později, jo? Dobře, pokud chceš. Já opravdu chci použít dynamit, ale... chci použít dynamit, nás to zavalí. Dobře. Tak teď nevím. Já si s ním ještě promluvím. Těším se, co najdeme, až vykopem něco. No, jestli povíš ten dynamit, tak budou vykopávat oni nás. Já se ještě teda podívám, počkej, takhle zkusím probourat. Najde. Takže asi nic. Nevěděj. Radši to zkusíme později. Asi sem půjdu jindy, až už budu mít nějaký to kopací zařízení. Tak až půjdu na tuhle misi. Ale tohle vede někam do slepa. Se podíváme. Teďka ještě nemám kopací zařízení, tak to nevyvrtám. Já, bedínka zlatá. Koukněte na to. Mají radost. Je do toho hrabe. Je to prázdný. Někdo nás musel předběhnout a odevřel to před náma. To znamená, že tady už není žádný poklad. No úplně ne. Všechny bedny nejsou tak lehce otevřitelný. Některý jsou zamčený.
potřebujeme klíč. Klíč, jo. To znamená, že musíme najít nejdřív klíč. Začíná to znít dost složitě. Myslíte, že to dokážeme? Neboj se, jsem s váma, ne? Jdem dál. Dobře, pane Danci. Jo. Co to? To spadlo na hlavu? Mě to ubralo? Asi jsem měl zatroubit, aby to spadlo. Přede mnou. Co je zase tohle? Paní Tronová, nemůžeme jít dál. Tady je něco, co vypadá dost nebezpečně. V cestě. To je past. Pravděpodobně jich tam bude hromada. To je past. Nemůžeme projít. Pokud nemůžete projít, tak si nemůžete říkat horní. Zbraně jako tohle se automaticky vypínají nějakým vypínačem. A kde? Hele, vypínač. Tamhle. Tamhle je. Pokud zmáčkneme ten vypínač, past by se měl vyprat. Koukejte. Je machrovala dopad takhle. No, ke zmlácený, to bolelo. To je zlátra. Past. Možná vy byste to dokázali. Jo, to je ono. Proč to nezkusíte? Já jsem věděl, že to nebude dobrý. Je to na vás, kluci. Dobře, paní Tronová. Střelím beacon a vy zmáčkněte to tlačítko. Ale paní Tronová, co se stane, pokud nás to trefí? Nebojte se. Právě to musíte načasovat. Ale pokud ne, tak... Pokud ne, tak co? No, tak uvidíme, co se stane. Nebojte se, vás to tolik nezraní. Ale paní Tronová... Ticho. Přestaňte si stěžovat. Rozuměli jste tomu? Ano. Chudinky. Tak já je tam musím poslat. Kam jdeš? Ještě jsem tě tam neposlal. No, proč se vracíte, vy blbci? Vždyť už jste tam byli. Ježíš, to jsou paka. Já jsem asi neposlal přesně na to tlačítko. No. Hurá. Žiješ. Žije. Dobrý. A, máme cestu. Vládli jste to. Teď už víte, jak vyřešit pasti. Tohle bude dlouhý den. To vypadá, že to nikam nevede. No, tak to nevím, tak půjdeme rovně, uvidíme. To je tma. Ale ono to někam vede. Tak to radši půjdu dolů, abych tam něco nezanedbal. A tohle mi bude padat na hlavu, ale já zatroubím. Být jenom blízko. No, mám být asi jenom blízko. Tak. No, cesta dolů. A tady je to slepý, tam to nikam povede, ale... Topejři... Je! Yeah. Tady bude nějaký poklad. Jděte tam. Paní Tronová, našli jsme 800 zenů. Jsme bohatý.
No. Je dobrý, že jste našli nějaký peníze. Pokračujte. Potřebujeme sebrat všechny prachy. Ano. No jsem z toho ven, když má nějaký nic. Jdeme, zpátky. Ty misi jsem měl 50 tisíc a ještě 30 za kraby. Oni si tady radiou z 800. A sud. Bude to zase nějaká past. Kopněte se do toho radši. Tomu nerozuměj. To je... Vy neumíte zacházet se sudem. Odebřete ho, ne? No neuměj. Počkejte, já ho můžu nabourat. Aha! Co tam je? To byla jeho hlava. Teď se tam podívejte. Potnic, jo. Tak ještě jedno. Přední nic nebude, no. Škoda. Co je tohleto? Ne, počkejte. To je ohnivá past. Ohnivá. Jo. Pokud nebudete opatrný, budete spálený na popel. Chápu. Co máme dělat? No, tahle past má taky vypínač, když se vypíná. Takže musíme najít vypínač a zmáčknout ho. To je tak, je to přesně tak. Jdete ho najít. Dobře, najdeme vypínač. Nechoď tam. Ježíš, kam jdou? Tak. A je to. Dobrá práce, kluci. Vypadá to, že jste to našli. Můžeme jít. No, asi vás budou dobrý horníci. Tady je křižovatka. Vlevo, vpravo to někam vede. A je to slib. Tady to je kratší a půjdu nejdřív sem. To vypadá na klíč. Hej, co to je? To je klíč k té bedně. Dobrá práce, to znamená, že můžete odemknout zamčený bedny. Opravdu? To bude zábava. Poslouchejte. Je to opravdu důležité. Nestraťte to. Rozumíte? Ano, paní Tronová. Budeme se o to dobře starat. Takže tady na druhé straně bude určitě zamčená bedna. Nesu. Rozbiju. Podívejte se do něj. Vlastně, oni neumějí. Oni neřeknou, že tam nic není. Oni nevědí, co s tím. Paní Tronová, podívejte. To je poklad. Můžeme použít tu kartu, aby jsme to otevřeli. Ano. Dobře, jdem na to. Paní Tronová, podívejte, co jsem našel dovnitř. Je to flaška. Paráda. Můžete ji použít, abyste doplnili Finklovu energii. Dobře, se o ní starejte. Dobře, paní Tronová. No, dobře, teď mě skoro nic nezabilo. Tak to nebude horší. Musím sem.
odbočit dolů. Asi se tady začnu brzo ztrácet. Můžu sice jít dolů, ale tamhle nahoře bylo... No a tohle je taky slepý. Dobře. Není to slepý. Sakra. Je to slepý. Je to dobrý. Kopáč, ale na něj zatroubím. No? Má líbí. Pokecáme. Ahoj. Cože? Neotravujte mě. Zkouším zničit tuhle past. A nejsem, nemám dobrou náladu. Past? Jakou past? Je přede mnou. Jdete blízko, tak začnou padat šutry ze stropu. Nemůžu projít. Proč nezmáčnete tlačítko? Tak se vypínají pasti. Co? Já to vím. Co si myslíte, že jsem? Nějaký idiot? Ne. Omlouváme se. Luci. Ne, naštvaný. Buďte opatrný. Já vím, že je okolo někde nějaké tlačítko, ale nemůžu se k němu dostat kvůli té pasti. Zní, jako že máme problém. To vám právě říkám. Nechte mě vejít. Ano, paní, ty ženská. Dobře, dobře. Nechám vejít. Paníko. Já jdu nejdřív sem. Tak by něco mohlo být. No, máme tady bedínku. Paní Tronová, podívejte, to je poklad. A je zamknutý, nemůžeme ho otevřít bez klíče. Aha, my jsme ten klíč potřebovali. No to je dobrý. Já myslel, že ho budeme mít na věky. To musíme teda sem. Vypadají ty šutry, jo. Co ty tady? Horníkův život je těžký. Vždycky se dívejte pod nohy. To řek. Máme tlačítko. Já tam mám poslat chudáky. Tam ani nevidím, na to, že bych je tam... Tam jde. Ježíš, to je tupec. Jděte tam. Já tam budu muset asi projít, bych řekl. Vypadá rychle, kudy neprojdu. Ah, tady. Vypněte to. No, to nemůžu tam mířit nič. Jsem trošku dál. Ježišmarja, zmáčkněte to tlačítko. Tupci. Konečně. Hurá. A co je tady? Klíč. Našli jsme klíč. Dobře. Nestraťte ho. Nestratíme. Tady ještě pokecám s tou ženskou. Už, jo, je tady. Už to kopeš, už je to odevřený. Tle, vy jste zničili tu past? Co je na druhé straně? A je tam klíč pro zamčený poklad. Klíč? Tak to tady schovávám. Hmm,
my ti to dáme, když chceš. Cože? Co? Co si myslíte, že děláte? Nemůžete mu to dát. No, my si děláme jenom srandu, pardon. Co? Jste divný. No, na tom nezáleží. Najdu si jiný. Jdem dál. Tady si to odemkneme. Máme tady poklad. Máme odevřít, ano. Dobře, jdem na to. Další klíč. Ale to je klíč od nějaký místnosti. A hlavně to nestraťte. Nějak z toho budou velký problémy. Ano. Jdeme. Takže máme klíč od místnosti. Docela dlouhá mise tohleto teda, oproti těm minulým. Toto. Tam něco je. Ale počkat. Protože tady nic není. Počkat. Jsem se tady zamotal, tudy jsem přišel. No, dobrý, takže sem jdu. Tady něco je, vypadá to jako zlato. Tak je nápis asi, nebo zlatá žíla, nejdřív se tady rozbiju. Hele, no, z toho vypadly věci. A mě podbírali. Trochu mě to přizabilo, no a dobrý. Co je tohleto? Podívejte se na to. Podívejte, tady je něco napsaného. No. To jsou nějaký rady od dědy. Cože? Je to opravdu starý horník jménem Dick. Napsal zprávy pro ostatní horníky, aby jim pomohl. Tak co je tam napsáno? Co to říká? Podíváme se. V těchto jeskyních vypadá, že je další Aurora kámen. To nazváno Elixir Yod. Mělo to málo informací, ale má to něco, co dělat se scháněním tří krystalů. A jeden je v nějaké místnosti. Elixir of Yod? Co to má být? To je skvělý. Musí mu říkat, mluvit o nějakým tajemství of Yod. Co máme dělat? No, možná to sebereme a ponesem to sebou. Dobře. Takže jsme sebrali nějaký shooter. Já mám taky jeden shooter. Elixir of Yod. Co mi říká, že potřebujeme, že on potřebuje naši pomoc. Takže to dáme dohromady a odevřeme nějakou tu místnost, jo. Že budeme mít tři šutry, takže musíme ještě jeden najít. Takže já bych šel sem, to je něco jen. Už, to bude střílet. Měříme, pošlu ho tam, ať se na to podívá. To není dobrý. Červený. Jau. Ale chcíplo to. Tak já do toho zkusím nabourat, když to bude otočený zády.
vypadá, že by tím to sice odsunul. Jak to, že tam to vybouchlo? No, to tady nechám asi a jdeme. Ale nějaká nová chodba. Nejde to za mnou. Nejde. Tlačítko. Ježiš, co se děje? Co to je? Paní Tronová, jste v pořádku? V pořádku, ale nemůžu se hejbat. Dokud něco neuděláte. Počkejte chvíli, tam je tlačítko. Myslím si, že když ho zmáčknete, tak ta past se deaktivuje. Takže já to mám zaměřit takhle. Poslat je tam. To nestačilo říct, aby to udělali. No, dobrý. A, už to skončilo, dobrý. Začínalo mi být špatně. Paní Tronová, jste v pořádku? Jsem v pořádku. Jenom mě to trochu překvapilo. Jdem dál. Paní Tronová, dveře jsou zamčený. Máme použít ten klíč? Jasně, použijte klíč. Zvědavá, co bude vevnitř. Je to otevřený. Dobře, jdem tam. Počkat. No? Kdo jsi? Jmenuji se Pearl. Hledám Aurora Shootry. A vy? Jo, my taky. Ty ticha. Je podezřelá. Vypadá podezřelá. Si píš, že taky. Myslím, že jeden je uvnitř. Ale co? Uvnitř tady? Tak na co čekáme? Počkej. Tam něco slisuje, ne? Máme problém. Je tam Reaverbot. Je to velký. Můžeme to ukončit. Chci vám říct, že to zní všechno, že nebo vypadá, že je tam Reaverbot. Ten kluk je ještě blbější, než vypadá. Paní Tronová, co máme dělat? Co když tam je opravdu velký Reaverbot? A my nemáme rádi Reaverboty. Co to říkáte? Nemůžeme to teďka vzdát, když už jsme tak daleko. Poklad, pro který hledáme, tam je. Takže to nevzdávejte. Ano, paní Tronová. Moc se jim nechce. Kažte, kdo tam vypadá. Nějaký Reaverbot. Podívejte, jak je velký. To nemůžeme porazit. Nevzdávejte to. Myslete. Použijte hlavy. Hele. Máme se upasti. Na podlaze. Můžete je použít, abyste ho porazili. My se bojíme, paní Tronová. Buďte sticha. Přestaňte si stěžovat. A sejměte toho Reaverbota. Já se ho bojím taky. Jak to mám asi zaměřit? Začněte to. Oheň se stal. Jak to mám asi stíhat zaměřovat? Blbci, trefte se do toho aspoň. No to neubralo. Mí hořej. No dobrý. A proč sem nejdou i ty ostatní, aby mi pomohli? Musím na
lákate si na to, bys tam stol. No, teď mu to ubralo. Aha, to zase ubralo. Co tam ubírá sám, nebo co tam dá? Ne, to stačí, když na to vleze, jo. Co? No, to nechci jíst. Proč jíc? No, co mu to ubralo? A chcípnul. Zajímavý. To bude Aurora Shooter. Ten chci. Zvládli jsme to, podívejte. Takže tohle je Aurora, kámo. Podle barvy a velikosti bude stát asi 50 tisíc zemí. Je opravdu krásný. Mohla bych si ho nechat? Jasně. Co to děláte? Co to s váma je? Nedávejte jí to. Dejte ho někam do bezpečí. Ano, paní Tronová. Promiň. To je v pořádku. Jen jsem si dělala srandu. To je všechno. A sakra, skoro jsem to měla. Vypadá jako, že jste mě porazili tentokrát. Ale počkejte. Moje jméno není Danc. On se nikdy nepoučí, že jo? Dobře. Máme, pro co jsme přišli, jdeme pryč. Rozumím. A proč není Danc? Co to s ním mělo zase společného? Takže, report z mise, jak to dopadlo. Takže prodali jsme Aurora kámen za 50 000 zemí. Našli jsme nějaký věci, flašku a modrý krystal. A level up. Dvojka si vylevelovala mozek na 4, jednička na 3. Našli jsme nějakou ulitu nebo co, ta 7, co šla na výzvědy, přinesla. A nová výcviková místnost je k dispozici. Jo. Konec reportu. Podíváme se na výcvikovou místnost. To bylo tohle. Ne, to byla tělocvična. Bude asi jiná minihra nebo něco takového. Tady to. Trénování. Jo, tady máme kurz 2. A já to nechci. Já si chci jenom podívat, co to je. Vaření. Pravidla, tak se podíváme teda. V této hře musíte doručovat jídlo všem čekajícím servbotům. Každý servbot si objedná něco, má to zobrazený na obrazovce. A máte mu dát to správné jídlo během časového limitu. Dobře, každý level má 3 kola a pokud dokončíte level, tak rychlost servbota se vyleveluje o jeden bot. Nechci znova pravidla.
den 1. Máte 36 sekund, abyste připravili 20 jídel. Ježišmarja, tam je to ovládání. Nahoru plus kolečko. A, B, C, D. To se zbláznili. A trojúhelník je rejže a čtvereček jsou špagety. Start. Ježišmarja, to chceš Cčko. Dolů kolečko. Dolů kolečko. Curry rice, trojúhelník, B lunch. To nechce. D. Ne, to jsem dal blbě. Cčko. Spagety. Cčko. To musím vědět na spaměť, co je co. Dčko. A pak je to jednoduchý, ne? Dčko. Curry rice. D. B. Zbývalo 6, jo, a přitom mi to vůbec nešlo. To docela šlo. Tak to chci ještě jednou. To se mi líbí docela. Akorát bych potřeboval se nedívat na to, co jaká kombinace dělá, ale hned to vědět. Znova. Nechci pravidla na to. A rejže znamená trojúhelník. Jinak čtvereček. Dčko. Ačko. Bčko. D. A, C, C, D, spagety, curry, Ačko, Cčko, Dčko, curry, Ačko, C, A, D, C. To mám? Jsem to dal, ne? Zbývá 0. Ježiš, den 2. 22 jich musím dát teďka. To bych mohl. Tak. Cčko. Cčko. Bčko. Curry. Curry. Bčko. Dopračit blbě. C. D. C. Curry. B. C. C dolů, curry, curry, C, D, C, curry, D, doprčic, C, Ačko, Ačko, je to tam. Den 3, 26 a 36 sekund. Jako ty sekundy by se mohly odčítat, abych věděl. Takže Ačko nahoru, Cčko dolů. Špagety. Cčko. Bčko. Špagety. Bčko. Cčko. Proč teď mi to nejde, ty to nedám. Spagety, Ačko, spagety, curry, Ačko, Cčko dolů, Bčko, spagety, spagety, Ačko, curry, spagety, Bčko. Doprčic, tři mi zbývaly, no na začátku jsem to hrozně kazil. Můžu opakovat tenhle poslední den. Když dám znova. Den 3, dobře. Tak. Ačko je nahoru, Cčko je dolů, Dčko je doprava. Curry, trojúhelník. Bčko, jsem si neřekl jediný. Spagety, Cčko, Cčko je dolů. Ačko, spagety, curry. Spagety. Jednoduchý Cčko. Curry. Bčko. Bčko. Ačko. Bčko. Cčko. Dčko. Curry. Bčko.
Dčko. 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 Do prčic. Zase úplně zbytečný blbosti. Znova. Tohle to dám, i kdybych nechtěl. Máme 36 sekund, jasně úplně jednoduchý. Špagety. Všechno dojde, hned na začátku. Tečko, tečko, špagety, tečko. Tečko. Až to ještě musím načkat postupně. Ačko, dečko, sečko. Ačko, špagety do prčic. No já to fakt snad nedám. To musím mít zakódovaný v hlavě. A ne se dívat na návod. Den 3. C. Musím se dívat na Ačko už vím. Dčko už vím. Bčko furt nevím. Spagety. Bčko. Dčko. Dčko. Spagety. Dčko. Jak to? Ježíš, já mačkám čtvereček. Takhle trapně. Zrovna mi to docela šlo. No, teďka už to dám. Koukat. Dčko vím. Spagety. Ale kdybych to úplně nemrvil, tak jenom dva mi zbývaly. A kdybych tohle to nezmrvil, tak jenom jeden. Protože tohle vím, že? Ještě jednou. Co já nevím? Bčko nevím. Cčko nevím. AD vím. AD. B je doleva. Ty cčko je dolů. Raj sakra. No tak teďka úplně zmrveno. Cčko dolů. Cčko dolů. Ačko je nahoru. Ze čtvereček se nemačká. Cčko je dolů. Zase mi zbyly dva, ale vždycky to kazím. Kdybych to nekazil a jel úplně stejnou rychlostí, tak je to úplně v pohodě. No úplně v pohodě, ne, ale stihl bych to. Den 3, teď to přece musím dát. Špagety. Cčko je dolů. Dolů. Špagety. Proč nic takový tak? Ne, tohle vím. Ne, jo. To, že ještě není. Nula. Já jsem to zvládl. Dostal rychlost na dvojku. Taková práce. Rychlost je vymaxovaná, jo. Už víc nemůže. Uf, jsem se spotil. Teď právě nešlo zmáčknout v oboje najednou, nebo nejdřív kolečko a pak do strany. Nejdřív jsem musel dát do strany a potom teprve to kolečko, když jsem to zmáčk blbě. Takže nedá se to zároveň, sice vždycky jedno a pak druhý. No takže tohle by bylo, takže já se tady přesunu do základny. Abych se mohl podívat, nemohl. Máme si misi. Takže tady máme banku, kopání, RPGčko, puzzle a tady ještě to free. To jediný jsem ještě neskoušel, to nevím co je. Vidíme. Cílem je najít všechny
pohřbený poklady v ruinách. A to jsem dělal i v tom RPGčku, ne? Takže, briefing. Jdeme se na robota. Na tuhle misi použijeme starýho dobrýho Mustafa. Potom se podíváme na detaily. Nakaj ruiny. Musíme najít Dianiny slzy. Jo, to je pravda. Ale tentokrát to bude těžší, než jakýkoliv dolování, který jsme dělali předtím. Ani Tejsel se tam neodvážil sám. Vzal si sebou Bona. Znamená to, že to vzdáme? Ne. Možná se nám to na poprvé nepodaří, ale budeme to zkoušet znova a znova, dokud se nám to nepodaří. Ale musíme být tu opatrný a vzdát to, nebo se dát na ústup, když se nebude dařit. Pokud nám dojde energie v ruinách, ztratíme všechno, co jsme našli, tak buďme opatrní. Dobře, jdem na to. Doufám, že nám nedojde energie teda. Takže nás to sem vysadí a my jdeme do ruin. Tam vykuchat. Paní Tronová, vraťte se, když budeme se chtít vrátit. Vraťte se pro nás, když se budeme chtít vrátit. Dobře, jdem na to. Vypadá to podobně jako před chvílí, akorát, že tentokrát tady máme Gustafa. Tady byl vlastně nepřátel. Ježišmarja, střílejte. Tak, odlučeno. Pobírám. Nevím, to ještě tak přinesou, kdybych to nepobíral. Kam to neseš? Dej mi to, no. To tady se mnou nosí. Nechci mu to dát. Dobře. Co je tohle? To se podívám, nebo mám jít dál. Jaký místnosti? A tam byla taky místnost. Tady byl zase nějaký lidi, který budeme muset porazit asi. Ale zatím ne. Ale tamhle, kdybych šel, tak tam byly nějaké místnosti zavřené. Tam určitě něco bylo. Víš? A když je tam zavřená místnost, tak tam určitě bude nějaký nepřítel, takže to zkusíme. Je tam vůbec jít? Ježišmarja, nech mě. Co se splet tlačítko? Jsem chtěl zaměřit, kde je? Dlouho. On zabije spíš mě. Cítnu. Dobrý. No jasně, takže tady budu chodit a sbírat všechno. To je sice hezký, ale já chcípnu. Počkej, tohle ještě někam vedlo. Tady se dovolit sem, ale... Tady je to teprve slepý. Hele, bedínka. Našli jsme ohňostroj v pokladový pokladnici. Ohňostroj, dobře. Našli ohňostroj. Jenže mě když tady teďka zabijou, tak
o všechno přijdem, takže bych se měl asi vrátit, abych aspoň něco donesl domů. Ještě se podívám teda tady do té jedné místnosti. To vypadá na poklad. Ježišmarja, ale jsou tady nepřátelé. A jsou nějaký věky. Proč to nezbíráte automaticky, sakra? Abych to tady sbíral teďka. Odevřete bednu. Našli jsme mozkovou kostku. Tak tady to bylo jednoduché, tak já se ještě podívám do té třetí místnosti. Starý známý. Je v pohodě. Jo. Takže zkusím to pozbírat, než to zmizí. On to samozřejmě zmizí, protože oni se tady flákají a nezbírají. No a tady máme něco. Pošleme je tam, ať tam něco najdou. Co přinesete? Ještě? Diamantíky. Aspoň co? No, tady mám shooter, jen jsem si mohu vzít. Někom to mrsknu potom. No a když bych šel tudy, tak se vrátím zpátky, akorát že přes nějakou místnost. No, takže tady jsem normálně byl. Jo, když jsem začínal. Ježišmarja, tenhle ten blbej nepřítel. A on je tady dvakrát. Tak to mě dodělá, jak si pryč, můžu utíct. Určitě ne, tady bliká oko, že nemůžu pryč, no jasně. Malý prdělové, zachraňte mě. No, jsou tady dva nebo tři dokonce jsou tady. Utíkej, nezastavuj se, pro boha, nezastavuj se, nezastavuj. To se nezaměřuje, když chodí. A tady umřu, to ne. Au. A žiju, ještě žiju. Teď jsem docela zavařil. To je vymarané po mně. Chci? Ještě je tam jeden. Pobírám. Ne, nebuď tak blízko. Jsou tam dva ještě. No, oni se rozejde, sakra. No, ty dva si bych už asi nedal. Paní Tronová. Musíme se znova seskupit. Všichni zpátky jdou. Základný. Ano. A sakra, jsem nečekal, že to tam bude tak zlý. I tam byly tři nebo čtyři dokonce tyhle ty nejtěžší nepřátelé. No, takže jak to dopadlo? Nedokončili jsme misi. Nikdo si nezvýšil mozek. A to je konec reportu. Takže já bych si to uložil. Save complete. Dobrý. Máme tady něco novýho? Nemáme. Nejvíc se mi líbí laborka, tam můžu něco vymýšlet. Sice jsem teda vymyslel ten rotačák, ale nevím teda co s ním. Možná bych si tady s ním měl promluvit a on by to tam někdo nainstaloval třeba. Mluvím třeba tady s tím toho robota. Vypadáš jako, že se o něco bojíš. 34. No, paní Tronová, zkouším vymyslet způsob, jak vylepšit Gustavu v obrnění. Myslíš, že bys mě mohla vzít na misi s tebou někdy? Je, on chce vzít na misi.
To by nebyl špatný nápad. Serboti, kteří najdou věci na misích, jsou chytřejší. Potom. Vypadá, že to je to, co potřebuju. 34, nebo co to bylo, chtěl jít na misi. No, já myslím, že by to stačilo. Každopádně na začátku jsem si myslel, že to bude nějaká Lego hra s igráčkama. Protože oni tak vypadají, ale nakonec to s Legem nemá nic společného. A začalo to teda trošku akčně, kde mě to naučilo ovládat Gustafa. Ale pak z toho vznikla úplně jiná hra. Taková docela rozsáhlá. A musím říct, že mě to baví. A líbí se mi to, je to vtipný. Ty malí prdělové, jak tam blbnou a dělají blbosti. A ona je musí ukočírovat, aby dělali to, co mají. Tak to se mi líbí. To ovládání s tím Gustafem a tak, s tím zaměřováním a s tím pohybem je takový trošku naprt. No. To je horší, protože já, když tam držím střílení a běhám, tak to jakž tak jde, ale když chci nějak změnit směr z toho běhání, tak on se třeba zastaví a už nejde. Musím pustit střílení, běžet a pak teprve zase začít střílet. Takže to je takový horší. A škoda je, že když já zaměřím někoho, tak u toho běhat nemůžu, když je on zaměřený. To by bylo lepší, kdybych mohl normálně volně běhat, jak chci, nikde se nezasekával a mít ještě zaměřenýho toho nepřítele, tak bych ty červy, co tam byly teďka, krásně sejmul. Měl bych je furt zaměřený, jenom bych se vyhejbal. Jenže to nejde, já když někoho zaměřím, tak se nemůžu hejbat vůbec. Takže jsem tam musel běhat bez toho zaměřování a i tak jsem se občas někde zasekával, když jsem chtěl změnit směr a podobně. Takže to je taková škoda s tím ovládáním. Ale asi to není úplně jako její problém, no. Nevím. Každopádně bylo by to lehčí, nebo lepší. Lehčí taky, no. Ale jinak celá tato věc se mi hrozně líbí. Ani bych neřekl, že by se mi taková hra mohla líbit. Je škoda, že jsem tady s tím nemluvil, protože ono, je to jako dost ukecaný, ale zase ne tak strašně. Takže oni řeknou pár vět a člověk se o tom dozví vlastně to podstatný a ne nějaký vomáčky okolo, složitý, zbytečný. Takže to je na tom dobrý, že to není tak zbytečně ukecený. A je to docela propracovaný, protože tady mám různý místnosti, ve kterých se dají dělat různé věci, můžu je trénovat, posílat je na výzvědy, oni něco donesou, já můžu něco vymyslet, tady jsem sice něco vyrobil, ten rotačák a nevím, jak to použít ještě, ale možná, jak říkám, kdybych se tady s něma promluvil, tak mi to buď řeknou, anebo to nějak udělají, aby to vybavili. A nebo třeba, jenom že jsem to vymyslel, tak třeba od té doby mám účinnější střely, já nevím o tom ani. No, to je taky možný, že se to nikam neinstaluje, že to nemám vlastně, no, to vymyslím a hotovo. Takže tohle to podle mě super. No. Grafika je taková horší, bych řekl. Tady je to v pohodě, ale v té hře je to takový dost jednoduchá grafika. Ale ani to bych řekl, že nevadí. Aspoň je to přehledný díky tomu. No a celý je to zkrátka vtipný. Když jsem šel vyloupit banku, tak jsem čekal, že přijedu k té bance a tam ji vyloupím a hotovo, někdo mě tam bude bránit. Ale že my přiletíme úplně někam jinam. Spletem si to. To jsem teda nečekal. A že potom tam přijdou poldové a já na ně pošlu tady ty malý prdy a oni jim odmontujou kola. A houkačku. Tak to jsem teda nečekal. Že mě někdo krdne kola. Takže to je opravdu překvapení z téhle hry. Takže mám chuť to hrát dál. Asi je to jedna z mála her, kterou si opravdu ještě někdy zahraju. Poctivě. Že bych si to chtěl zahrát, ještě tady pokecat se všema, zjistit co a jak, vylepšit se, vylevlovat. A ty mise zkusit i na dalších levelech, protože jsem to hrál na ten jeden level a ty další budou určitě složitější. Takže za mě parádní hra. Určitě ji doporučuji všem, protože i nějaký děti, asi český děti to asi rád nebudou, jo, to by tomu nerozuměli a nevím, no. Jako hru z PlayStation 1 dneska asi těžko někdo bude hrát, kor nějaký dítě. Ale i pro dospělí je to podle mě dobrý.
Aspoň mě to bavilo, že je to takový vtipný. Asi nepamatuju, kdybych takovouhle vtipnou hru hrál vlastně. Že tady ty malí prdělové vždycky, my tady se bojíme, my tohle to tam, ale padejte a dělejte. No tak dobře. Takže tohle se mi hrozně líbilo. Ano, a to je vlastně všechno. Ten začátek byl trošku zmatený, protože jsem nevěděl, kdo je kdo, kdo na koho mluví. Hele, jsem tam něco zobrazil. Jejich levely, nebo jejich čísla. Jo, takže teďka čtverečkem. Já vidím přímo nad nima, kdo je kdo. No já bych tuhle hru hodnotil teda jako super. Protože mi to přišlo superový. Můžu posílat, aby prozkoumali něco v té hře. Že vlastně tady hraju sice sám, ale neřeším tu hru sám vlastně. Za prvý dostávám úkoly, nebo já hraju vlastně za tu ženskou asi, ale ve finále já jsem hráč a ta ženská říká, co mám dělat já vlastně, ale dělá to jako ona. No a ještě když někde něco najdu, tak tam prostě pošlu tamhle ty prdoly. A oni s tím něco vymyslejí, nebo tomu nerozumějí, nebo něco, nebo je to praští a podobně. Takže v normální hře vidím někde díru ve zdi, tak musím tam přijít a zkusit, jestli s tím něco mám dělat nebo nemám. Teď nějaký tutoriál mi napíše, jo, vrať se sem, až budeš mít vrták. A tady pošlu tyhle ty prdoly, oni nad tím začnou přemýšlet, zeptají se ženský, co s tím, a pak na to přijdeme vlastně, takže mi to takhle vysvětlí. A to mi přijde zábavnější. No, takže za mě super hra. Graficky moc ne, ale vůbec to tomu nevadí. Takže já to vypínám. Vylosuju hru na příště. Což máme toto. To odstraním. Odečtu posílení platform. A vezmu si všechny platformy, vylosuju, ze který budu hrát něco příště. No a příště to bude z čeho? Znesu. Něco nanesu. Takže vezmu si seznam nesových her. Přidám do losovacího kola. A můžu losovat hru? A bude to... Mario Bros. No nějaký podezřelý, protože... jsem hrál Super Mario Bros. A já se v těch Mariích vlastně nevyznám, takže to možná podezřelý není. Jestli je to ten první díl, jak se tam hlavou probourává, nebo neprobourává ta podlaha, jenom se tak jako vyhejbá, tak asi vím, co to je. Což by měl být asi ten první Mario. No ale vylosujeme ještě dva náhradníky pro případ, že by tohle byla nějaká kopie, a která by vůbec nefungovala. Eliminátor Boat Duel. Tak to je nějaký potápění lodí. Pro dva, proti sobě asi. I když to asi ne. No každopádně to neznám. A druhý náhradník. Amagon. Tak to taky mi nic neříká. Takže vylosováno máme. Tady se můžete podívat na tenhle odkaz, kde najdete seznam všech mých videí. Zároveň tam najdete i způsob, jak mě můžete podpořit. A za tu podporu získáte tady pod kameru odznak s vaší přezdívkou, s nějakou schopností. Zároveň si můžete vybrat platformu, kterou podpoříte. A tím pádem se bude častěji losovat. A nebo si můžete vybrat hru na přání, kterou zahraju bez toho losování. A příště budu na NESu hrát Mario Bros. Takže to bude asi ten první díl toho Mária. S tím prohejbáním podlahy.
Ale kdyby náhodou to byla nějaká čínská kopie, úplně zprasená, jako jsme tady už jednou měli. Nějaký u Mária, ale to bylo na jiný platformě, myslím. A to byla kopie, splácená z několika různých verzí. Naprosto nehratelná. Tak bych potom zahrál toho náhradníka. Ale myslím si, že asi to bude normální první díl Mária, kterýho jsem taky nehrál. Ale nemyslím si, že je to nějak extra dobrá hra oproti tomu Super Mario Bros. 2, myslím. A nebo jenom Super Mario Bros. Já se v tom nevyznám. To jsem hrál nedávno, to bylo dobrý. Ale tohle už asi tak dobrý nebude. Jestli to je vůbec to, co si myslím. To se dozvím příště.